Třetí slovo z kříže. The third word from the cross. U Ježíšova kříže stáli jeho matka. Now there stood by the cross of Jesus his mother. Když Ježíš spatřil matku a vedle ní učedníka, kterého miloval, řekl matce. When Jesus therefore saw his mother and the disciple whom he loved standing by, he said to his mother. Ženo, hle tvůj syn. Woman, behold your son. Potom řekl tomu učedníkovi. Then he said to the disciple. Hle, tvá matka. Behold your mother. V tu hodinu i ten učedník přijal v sebe. And from that hour the disciple received her into himself. U Ježíšova kříže stála jeho matka. Now there stood by the cross of Jesus his mother. Vidí jej ukřižovaného. She sees him crucified. Strýzněného. Tortured. Všude po těle stopy ran. His whole body covered in wounds. Zvláště mu působí obrovskou bolest trnová koruna na jeho hlavě. The crown of thorns in particular causes him excruciating pain. Celou hlavu má sevřenou ostrými trny, které se zarývají do hlavy. Pressed into his head, the sharp thorns pierce the scalp. Trny způsobují bolestné krvácení. They cause copious bleeding. Viděla, jak několikrát upadl na tvář, když nesl kříž. She saw him fall down on his face several times under the burden of the cross. Vidí, jak silně má odřená kolena z pádu na křížové cestě. Now she sees sore bruises on his knees after the falls on the way of the cross. Tam se s ním setkala jen zlomek času. When she met him there, carrying his cross, it was just a split second. Teď stojí pod křížem. And now she is standing by the cross. Ježíš ji znovu uviděl. Jesus sees her again. Dívá se na ní. He is looking at her. Maria zde stojí v dokonalé duchovní jednotě, ukřižovaná spolu s ním. Mary is standing here in perfect spiritual unity, crucified together with him. Vedle ní je učedník Jan. Standing beside her is the disciple John. Když ho Ježíš uviděl, řekl své matce. When Jesus saw him, he said to his mother. Ženo, hle tvůj syn. Woman, behold your son. Učedník plně nechápe, jak hluboce se uskutečňuje tajemství jeho znovuzrození. The disciple cannot fully understand how deeply the mystery of his new birth is being accomplished. Dívá se na Ježíše, pro kterého opustil všechno. He is looking at Jesus, for whom he has forsaken all. Ježíšovo slovo ho zasahuje až do nejhlubšího nitra. Jesus' word penetrates the innermost of his heart. Sem duchovně přijímá Ježíšovu matku, která se stala i jeho matkou. Here into his heart he spiritually receives the mother of Jesus, who
who has now become his mother too. Umírající Ježíš oslovuje svou matku slovem žen. The dying Jesus addresses his mother by the word woman. Proč? Why? Ona je ta žena, o které řekl Bůh hadovi v ráji. She is that woman of whom God was speaking in Eden when he said to the serpent. Nepřátelství položí mezi tebe a ženu, mezi semeno tvé a semeno její. I will put enmity between thee and the woman, and between thy seed and her seed. Genesis 3:15. The book of Genesis 3:15. Závěť Ježíšova je určena jen tomu, kdo je učedníkem. Jesus' testament only refers to him who is a disciple. Učedník je ten, který pro Ježíše opustil všechno, co má. A disciple is the one who has forsaken all that he had for the sake of Jesus. Kdo neopustí všechno, co má, nemůže být mým učedníkem. Whoever of you does not forsake all that he has cannot be my disciple. Lukáš 14:33. Gospel of Luke 14:33. Být Kristovým učedníkem neznamená zbavit se všech hmotných věcí, společenských povinností a závazků. To be a disciple of Christ does not mean to get rid of all material things or social obligations. Znamená to postavit ve svém životě Ježíše na první místo. It means to give Jesus the first place in our life. Vztahy k lidem a k věcem podřídit jeho vůli. To subordinate our relations to people and things to his will. Učedník pod křížem přijal Ježíšovu poslední vůli. The disciple by the cross accepted Jesus' last will. Přijal Marii za svou matku. He received Mary as his mother. V té chvíli se zároveň naplňuje zaslíbení. At this moment the promise from the Old Testament is being fulfilled. Dám vám nové srdce. I will give you a new heart. Ezechiel 36:26. Ezekiel 36:26. Maria je tím novým srdcem, které dává sám Bůh. Mary is this new heart given by God himself. Nebeský Otec sám činí tuto duchovní transplantaci. The Heavenly Father performs this spiritual transplantation. On nám dal skrze proroka Ezechiela své slovo. He gave us his word through the prophet Ezekiel. Dám vám nové srdce. I will give you a new heart. Skrze svého syna, v hodinu jeho výkupné smrti, je toto zaslíbení naplněno. And through his son, in the hour of his redemptive death, this promise is fulfilled. Tento moment má charakter smlouvy mezi Bohem a učedníkem. This moment has a character of a covenant between God and a disciple. Učedník stojí pod křížem a vírou přijímá Ježíšovu matku v sebe. The disciple stands by the cross and receives through faith the mother of Jesus into himself. Řecky eis ta idia. Greek eis ta idia.
Nové srdce má dvě vlastnosti. The new heart has two features. Radikální odpor vůči Satanovi a dokonalou závislost na Bohu. Radical opposition to Satan and absolute dependence on God. Nové srdce je nové duchovní centrum. The new heart is a new spiritual center. Toto srdce máme i my přijmout víru. We also have to receive this heart through faith. To nové srdce je nová žena, nová Eva, Ježíšova i tvoje matka. This new heart is the new woman, the new Eve, the mother of Jesus, who is also your mother. Teper i tut primaju tvoju matir. I